ty s tím děláš? Ty to chceš zkazit. Marie, ty. Honem to vypni. Marinko, vypni to. Ty. Ej. Ty. Nechaj tak. Jak se dělá ty? Marie. Kdo to tu fuká? Jaký větr. Fuká. Fú. Jej. Majinko. Ty. Kdo to tak zlobil? Ty. Co? Ty. Ne. Ne. Ej. Marie, kde jsi? Kuk. Naučíš si vlásky. Vlásky si učíš, až si čači. Čači, no. To méďa, brum. Učíš si vlásky. Česi. Tak, no. Jde to? Ukáž? Jsi krásná? Tak, jo. Kde máš autko, brum? Jdeš jezdit? Ty. Tam je tolik hřebenů. A jak češi hřebenek? Česi na vlásky, ukáž. Tam schováš, jo. Oj. Tak. Jaká hodná, udělej si malá. Malá. Aj autko tam dáš. Tak. A udělej majince malá. Malá. Ne, to hapá.